No, no, prasátko moje. No, neboj, Ludvíku, neboj. No, no, no. Budou z tebe dobré šunky. Že? Tak tady jsou játra a teď si vyndáme srdíčko. To je nádhera. Co? Sladu máme vždycky dost. Dokonce jej prodáváme. Smluvně mám zajištěný dovoz od sedláků z okolí. Ječmen je moučný a zrna nejsou sklovitá. A navíc je o 5 až 7 korun levnější, než byl loni. Tak hlavně neutrácet. Hlavně musí být pořádek, to je to hlavně. A slušnost. Zde necháváme slad odležet 4 až 6 týdnů. Pak se opět vyčistí a semele. Tudy, prosím. Co tomu říkáte, doktor? Tady je cítit vůně ovaru. Během zimní sezony jsme dobře naledovali. Zásoby ledu jsou dostatečné. Jak to? Je máj, je teplo a zabíjačka. Bohužel, prase si včera zlomilo nohu. Musíte se snažit, pane správče. Ano, prosím. Víte, my jsme správně rada. Kdybychom vás mohli vyhodit. Tymián? Máčená buchta. Česnek? Zázvor. To ne, to by z toho bylo cukrový. Vyměnili jsme varní scezovací síta a nechali vyčistit přihřívač vody, které byly dříve zarezlé a zabahnělé. Přímé topení jsme změnili na parní. A když máme tak dobré pivo, tak proč ho neděláme víc? Prosím, můžeme zavést noční várky. Zavedli jsme moderní vaření na dva rmoty a vhodně rozložili dávkování chmele. Maso vyhodíte? Zavařujete? Co manželka nesní do lednice. Během zimní sezony jsme všechny sudy nechali včas vypožahovat dobrou smolou. Včas jsme navařili zásoby, takže piva jsou dobře rozležela, obzvláště ležáky. Dobrá kvalita piva vzbuzuje větší zájem hostinců, zatím ale bohužel nemůžeme dodávat všem. Mám ale vyhlídnuté typy hostinců, které mají velké studené sklepy, takže pivo tam bude dobře zachováno. Snažil bych se dodávat zejména tam, aby naše pivo získalo dobrou pověst. Pozor, pane správče, naše pivo mělo vždycky dobrou pověst. Když přišel nový pan Sládek, tak bylo dobrý leda proti zácpě. A musíme ještě přikoupit 2 kádě na kvašení piva, když chceme zvýšit odbyt piva o 5000 hektolitrů ročně. Percentuálně vyjádřeno. No to stačí, pane správče, ostatně si dohovoříme, zasedací síni. Cítím vůni domácích jaterniček. Tudy prosím. Proto navrhuji podle plánku rozšířit bednárnu. Tam je volné místo. Nejednalo by se o velké úpravy. O jednoduché zastřešení, protože počítáme se sezónními pracemi. Asi tam jde o jedné z nejvelkých ležáckých sudů. Ještě mám zakazen na plánku, na který mám výpodu, že jak nahoře měří, paní bych odpověděl i na vaše dotazy. No a kde je vyčíslena náklady? Martine, kde jste zase byl? Řekla jsem vám, abyste přinesl dřevo. A teď se odtud nehnete. Přikládejte. Budeme dělat džemlová a kropová jelítka. Ještě trošku rumu? Ano? To je práce.
Pivo, jaké chce, hlavně musí být pořádek. A slušnost. A tále, čistota. Pořádek, to je základ každého pivovaru. A to uhlí, ať se neuklízí, pane správče, ať je vidět, že na něj máme. Chcete se být snažit, pane správče. To je vůně, to je vůně. No prosím, poslušte si. Jestli se pánové neurazí, zvu vás na zabíjačku. No, zbytek projednáme třeba zítra, co říkáte, pánové. Proletěl andělíček.